krásný den vám přeju. Já doufám, že se máte krásně. Napište mi to do komentářů a co je u vás nového. A vítám tady všechny cestovatelé nebo všechny, kteří se chtějí naučit cestovat levně. A mám pro vás únorovou inspiraci na letenky. V tomhle videu si ukážeme únorové letenky po Evropě. Takže to budou primárně takové levnější letenky a já doufám, že vás to inspiruje k levnému cestování. Tak, jdeme na to video. Jako první mám pro vás letenky do Albánie od 9. do 16. února. Je to s leteckou společností Wizz Air. No a cena těchto letenek je 997 korun. Myslím si, že to je super cena. V Albánii teďka bude fajn počasí na poznávání, takže pokud vás Albánie jako taková země zajímá, bude tam krásná příroda, tak si myslím, že to je úplně super. A je to teda letenka do městečka Tirana. Takže se na to můžete kouknout a vyrazit třeba do téhle krásné země. Albánie je, co se týče cestovního ruchu, teďka dost na rozkvětu. Staví se tam hodně a hodně lidí tam teďka jezdí. A tohle leto to byl docela hit, nebo vlastně už minule, protože je rok 2024. Takže pokud chcete opravdu poznat zajímavou zemi, která ještě nemusí být úplně takhle předturističtěna a ještě teďka mimo sezonu, tak to může být určitě super příležitost. Od 24. do 29. února se můžete vydat třeba do Barcelony s leteckou společností Ryanair. Cena těchto letenek je 1128 korun. No a tady vlastně do Barcelony můžete jet z Vídně. Myslím si, že zase je únor úplně super čas na to, jak poznat tady k tohle město. My jsme teďka v prosinci byli třeba na Kypru, což je taky úplně super, nejen protože tam můžete vidět plameňáky ve volné přírodě, ale ty pláže byly téměř prázdné, bylo nás třeba na té pláži 8. Ale Kypr je specifický v tom, že má strašně hodně hotelů kolem těch pláží a jsou prvně hotely a až potom je vlastně ta promenáda s těma obchůdkama, takže ty pláže jsou opravdu obestavěné prostě hotely a já si absolutně nedokážu představit, že by tam měla být v létě a že ty hotely budou plné a všichni ty lidi z toho vlastně z těch hotelů plus ještě další ubytování, které tam budou třeba u soukromníku, budou na těch miniaturních plážičkách, takže jsem ráda, že jsme mohli poznat takhle Kypr mimo sezonu a když tam právě nejsou ti lidi. Takže v Barceloně asi lidi budou, ale určitě to nebude tak šílené jako v létě, takže pokud chcete poznávat, doporučuji opravdu jezdit co nejvíc mimo sezonu, protože to má prostě svoje kouzlo. Od 17. do 21. února se můžete vydat tentokrát do krásných Benátek, je to teda z Vídně s leteckou společností Ryanair a cena těchto letenek je 740 korun, což prostě je zase naprosto bezkonkurenční. Ve Vídni jste za chvilku a cena je fajn. No a od 1.2. do 11.2. se můžete vydat na Kypr. Teď jsem o něm mluvila, takže pořád platí to, co jsem říkala, je to z Vídně do Larnaky. Pamatuju si, že když jsem hledala ty letenky, tak byly i do Pafosu, takže si můžete vybrat, těch termínů tam bylo více. Je to s leteckou společností Wizz Air a ten let trvá kolem 3-3,5 hodin, takže je to úplně super a je to dost jižně to. Takže tam bude určitě tepleji než jinde v Evropě, což je super, no a cena těch letenek stojí 1007 korun. Když vám tady hledám letenky s Wizz Airem, tak vám ho hledám je zaměrně bez Wizz Air klubu. Ale samozřejmě, že pokud máte Wizz Air klub, nebo si ho třeba přikoupíte, protože chcete cestovat více, tak se můžete dostat ještě na mnohem nižší cenu těch letenek, ale i těch 1007 korun je podle mě úplně super. Od 18. do 29. února se můžete vydat na Kanárské ostrovy a cena těchto letenek je 1500 korun, je to s leteckou společností Ryanair, je to z Norimberka, už v minulém videu jsem vám říkala, že do Norimberka je ta cesta úplně v pohodě a cena 1500 korun taky je v pohodě. Kanáry jsou v podstatě nejjižněji z Evropy, takže tam bývá teplo
Určitě třeba prosinec, listopad bude teplejší, ale i v tom únoru tam bude hodně příjemně a ta cena je za mě naprosto bezkonkurenční. No a mě by schválně zajímalo, jestli tady mám někoho, kdo už na Kanárských ostrovech byl, jak se vám tam líbilo, protože si sledujete moje videa, my jsme naprosto milovníci Kanár, byli jsme tam skoro každý rok přes Vánoce, až jsme si letos řekli, že tentokrát už to musíme změnit, že nebudeme pořád jezdit na to stejné místo, protože chceme poznávat, takže letos jsme nebyli, ale stejně mi zase od nějak 22. prosince skočili kolem tisícovky letenky, tak jsem si říkala, ty bogo, mohli jsme jet i tam, ale jsem ráda, že jsme byli jinde, takže mi dejte vědět, jestli jste na Kanárech byli, jak se vám tam líbilo a třeba který ostrov je váš nejoblíbenější. Od 23. února do 26. února si můžete za takhle naskok třeba do Londýna z Vídně. Těch termínů jsem tam našla zase víc, takže si můžete vybrat, který vám vyhovuje. A co si budeme povídat, evropské města bývají často docela drahé, takže si myslím, že pokud chcete poznat aspoň takový ten základ, tak se to určitě vyplatí a je to teda s leteckou společností Wizz Air a cena je 837 korun. Takže pokud chcete poznat Londýn aspoň takhle na pár dní, tak si myslím, že to je super příležitost. No, já jsem v Londýně ještě nebyla, protože kdo mě znáte, tak víte, že mě evropské města, no celkově mě města vůbec nelákají, ale byli jsme na podzim v Paříži a ta Paříž měla tak úžasnou atmosféru, že to bylo úplně super. Takže schválně, jestli někdo, kdo byl třeba v Londýně, mi do komentářů napíšte, jak se vám tam líbilo a jestli to stojí za to, budu za to moc ráda. A jsme zhruba v půlce a od 14. do 20. února se můžete třeba z Vídně vydat na nádhernou Malorku. Malorka nabízí naprosto úžasnou přírodu, vyšlo na mojem YouTube o ní asi 5 vlogů, možná 6, a to jsme ještě zdaleka nebyli všude a byli jsme jenom na takových těch základních, v podstatě turistických věcech a určitě by tam ještě bylo dál a dál co poznávat. Takže pokud milujete třeba přírodu a tady tyhle různé treky, tak si myslím, že Malorka bude úplně super. A je to teda, cena letenky je 987 korun s leteckou společností Ryanair. Letí se tam 2 hodiny 30 minut z Vídně. Za chviličku, naprosto super. Od 12. do 22. můžete letět taky na nádhernou Maltu za 1049 korun. Ta cena mi přijde zase úplně super, je to teda z Vídně a s leteckou společností Ryanair. Od 18. do 25. února můžete taky letět z Prahy za 1000 korun do Paříže. Ta cena těchto letenek je naprosto úžasná, takže pokud chcete poznat Paříž a zažít úplně nádherné město, najdete na mojem YouTube 2 vlogy z Paříže, my jsme tam byli na víkend, tady máte týden a kousek, tak je to úplně super, můžete vyjet i někam za Paříž a poznat toho opravdu spousty, je tam co dělat a všem to doporučuji. Hlavně pokud jste ještě studenti, protože na většinu těch věcí budete mít vstupné zdarma, myslím, že to opravdu oceníte a v Paříži tak můžete potom strávit několik dnů mnohem levněji. Od 23. do 27. února můžete vyrazit také z Prahy do Říma, tentokrát s leteckou společností Wizz Air a cena těchto letenek je 1053 korun, zase klasika, cena letenek tam za 345 korun začíná, pokud máte Wizz Air klub, takže ty letenky budou ještě nižší. Od 12. do 19. února můžete se vydat taky z Vídně do nádherného Stockholmu. Cena těchto letenek je 740 korun, no a je to s leteckou společností Ryanair. Takže ta doba letu je 2 hodiny 20 minut, je to naprostá rychlovka, sednete do letadla a už budete tam. Napište mi do komentářů, jaké letenky vás nejvíce zaujaly a jak se vám tady tyhle typy na únor líbily, popřípadě třeba kam byste se chtěli podívat,
nebo jaké letenky mám pro vás najít v dalším videu a ráda se po nějaké zajímavé akci podívám. No a samozřejmě mě jakýkoliv váš komentář, like, odběr anebo sdílení strašně moc podpoří a udělá mi to radost. Tak se mějte krásně a u příštího videa se uvidíme u letenek exotika na únor. Takže se máte na co těšit. Tak se mějte krásně. Ahoj!